Nechceš je vzít? Si dělají srandu, ne? Podívej se na ně. To není dobrý nápad. A proč jako? A sedu na něj, no. Tak jo, no. Přátelé, omlouvám se, že přerušuji naši parádu, nicméně dostala se k nám do rádia aktuální závažná informace. Podle posledních šetření místní policie se objevily v našem městě případy, kdy neznámý pachatel napadá v nočních hodinách nic netušící obyvatele z nepochopitelných důvodů svým obětem brutálně seká prsty horních končetin. Zatím ví policie o 5 obětech a svým vypětím všech sil pátrá po pachateli a jeho případném motivu. Tolik v žádné aktualitě a my se zpátky zase vracíme k muzice. To by mě zajímalo, který idiot tohle může dělat. A bez tak nějaký uchylák, kterému to dělá dobře. Je za mnou, miláčku. A proč bych měla? Ty nevíš? Ne. To snad zůstane. To ono se nám to rozlobilo. Tak už pojď ke mně. Ale jinak je super, že vaši nejsou doma. To je super. Můžeš proč? Ne. To je moc lehká. Šeru čistých rán a pláč prázdných půlnocí. Dani, slyšel jsi to? Spí, to nic nebylo. Prosím tě, Dani, jdi se tam podívat. Kam jako? Zkus se podívat ven, zvenku se něco ozývá. Jsem namotravuješ. Co se ti zdálo? Kurva, kdo to nás otravuje? Halo? Nerozumím. To je nějaký debil, nebo co?
zase ti to už nějaký divný. Nebo už nebude hysterka a uspí. To snad není možný. Co někdo dá prdel. Já se bojím. Neboj, to bude v pohodě. Zůstaň tady. Kdo to byl? To bych taky rád věděl. Právě že nikdo. Dějou se tady divné věci. Hlavně buď v klidu. Tak v klidu, jo? A můžeš mi říct jak? Počkej, jdu tam. Co tady děláš? Tak jsi celou dobu ty, jo? Máš pěkně blbý fóry. Ty vole, brácho, já jsem dneska jak přepísko. Vidíš, a ty se z toho dobu bála. Ty už někoho čekáš? Ty já proč?